Já si možná dám své věci do té do Ender České a zabiju se. Bacha, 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 to je ostrůvek malý jenom, jo? Jo, jako já už mám to, co prostě jsem slyšel, že jo? Protože Tom chybí na spolu, ne? Jo, počkej, já už jdu. Ne, já jsem jenom zjišťovala... Sorry, ale co ti tak dlouho trvá na tom se převlec? Já nevím, Tom asi potřebuje jako kupu oblečení na sobě. Asi jo, asi je mu zima. Ne, no teď Tom... Ne, já přemýšlím, jestli mám všechno. Počkej, kamo, hej, jako ale reálně, vy dva, vy jste to tak hrozně tryhardili, anebo... Proč máte full nedery, ty mám full dia? Já to mohli koupit od Ježka. To je taky možnost. Já mám občas tak čtvrtě dno nahráno, jenom stěžení. Mm. Protože já jsem to dneska zapl třeba asi po třech dnech reálně. Že já to jakoby tolik nehraju. Jakoby když vás vidím, když jako máte všichni full nedery, tak se za to trošku stydím, no. A few moments later. No, jsem tady. Hurá. Jo, konečně. Dobrý, takže můžeme jít hledat, můžeme jít hledat. Vzal jsem si tady takhle speciální blok hlíny, jen ten jeden, kterým zabiju toho draka. Nemám ho sice pojmenovaný, jmenuje se to grass block, ale prostě to bude super. Hej, a proč grifujete spawn? Počkat, ty vole, vole Atlantis, který postaví cestu z netherreku. Vy se tady stavíte, vole, tím. Kamo, tohle pro mě, a můžete mi vysvětlit, proč jste si nevzali vodu, když se takhle chcete stavět? Tak já nepoužívám vodu. Já takhle lezu po svým baráku po našich horách. Mohl byste vás otázat, že do prděla všichni jste? Já tady jsem jedin. Ježiši Kriste, Tome, já jdu pro tebe. Tak zatím uvidíš takovou debilu. Já jsem na spawnu, On se to ztratil, to mě poser. Fakt on se ztratil, tak to se povede jenom jemu. Pokud je vyrům. Jdu prděle, co mám za... Hej, ale Tome, můžeš mi vysvětlit, proč si třeba nešel za náma? Já jsem musel vidíš, na chvilku... Koukej, počkej, já jsem nemohl. To vidím vás. No, tak pojďte dál, když nás vidí, tak nás uvidí bojí potom. No. Proč jde vyloženě po mně, když tady má 8 dalších hráčů? To je hnědá slepice, já už jsem u vás, ale to je hnědá slepice. No a? Jako dobrý, super asi, ale jakoby já bych třeba rád zabil draka dneska, ví. Jo, já taky. Já, protože to je super, o tom můžu udělat samostatný video o té hnědý slepici, ale jakoby teďka má u mě přednost spíše ten end, jakoby. Já jdu za Neptunem, vole. A pak jsem tu já, který absolutně neví, kam jde, ale dobrý, očividně jsem za váma došel. Kámo, já nesmím skákat dolů, kámo, to nedopadne dobře nikdy. Jako jo, občas se mi povede, že z nějaký velký výšky ten water bucket dám, ale jakoby když to nedám ze tří bloků, tak je to asi špatný, hádám. To je pyramida. Ale já mám pocit, že tu pyramidu jsem už vyloučil. Mám pocit, že vyloučená. To je ona. To je vyloč. To je ta hejniksová. Pokud je rozgrifovaná, tak tu potkal Tomáš. Jo, každá rozgrifovaná tu je raid. Raid! Kamo, serem na to. Počkej, mají tu zvon. Serem na to, pojďte, jdeme. To... No, máme to. Jo, tu je raid, nebo jak se to jmenuje, ta budova, prostě. Jo, tam je ta raid tower. Vidíte, víte, jak byla ta hora, jak jsme vypekali to maso? Tak jděte tam a potom, když se podíváte toho, tak uvidíte naše Nicky. To už vidím. Já se stavím nahoru za vám. Tam je taková díra a do ní skočíte. Kde je ta díra? Že já radši nedržel hubu, já si zase ubral kvůli water bucketu. Přesně tyhle jsou, na těhle jsou, tam je ta díra. A když do ní skočíte... Jo, už to vidím. Yes. Tady je. No tady jsem tak už tady ta díra není. Je tam ovce, je tam ovce. No jo, tak pojďte za mnou. Kde ti to někdo postil? Polož ti to někdo postil. Tady je. Tady za tebou. No polož. Neptune, to ten portál. Takže, tady dámy a pánové. To poslední oko, tady na to. Teďka. Jste bych bojové. Tady. Teďka, tady jdu dal poslední oko. A tady na to, jo. Jak ta škánetka portlo. Let's go, shiftujte. Guys, go. abych to... Jste v podzemí, je to úplně v oh. Nicméně, hej, můžete mě nechat domluvit? Já bych rád něco... Dobré, guys, já bych vás tady teda konečně uvítal u nového videa, moc to tady nebylo příležitostí, každopádně, jo, tu je spoustu endermenů, na to jsem úplně zapomněl, ale dneska... zabijeme prvního draka, teda doufám, a zabiju ho hlínou.
Po mně jde Enderman, to je čura. Ne, je jedna vežička tam. Ne, on je tak těžký, on se reálně... prostě nesradu kamo, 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 ne, já mám reálně jedno srdíčko, Please help, zabijte toho, co jde za mnou, prosím. Zabijte toho, co jde za mnou, já mám pocit, že jde furt po mně. Je mrtvé, mrtvé. Jo? Vole. Dobrý. Kamo, po mně jde Endermanu. Já tady žiju s jedním srdíčkem, reálně. Vole, já se netrefil. Kamo. Vole, kdo tady hantí ty Enderman? No, na mě ještě jdu. Ještě po mně jde drá, to jedu. Vyborně. Ne, já se nemůžu oslavit ani přes nějakým Godbridgem. Co do ní nemůžu trefit? Já taky ne, já se do ní trefil jednou. Kamo, já mám lagy trošku. Ne, po mně nic nestřílej, jeden. Kamo, teďka už mi to celkem jde, jenom nevím, jestli jsem to úplně nezakřik. Já si tady v pohodě vypékám jídlo. Jo, už vím, jak na něj. My tady všichni potom, po drakovi a koky, já si tady... Nebo nebo na dolů, na nejda. No na mě jde asi 50 Endermanů. Jde dolů. Po mně jde Enderman. Jde dolů. Jde dolů, let's go, já mám strančku. Vole. Já mám pomoct. Proč do něj ten hejnek se do něho střílí a neumírá mu. Nice. Já nevidím jeho hápka, bohužel. Hej, už byste po něm možná Nechte ho. Ježiš, já jsem jenom koukl na Endermana. Dobré. Neptune, když už máme ten čas. Kde seš? Tady čekám na draka. Anvilka. Yes. Ups. Kámo, ne! Žilktačem, dobrý. Kámo, dobrý, už jsem se lék. A jak si jí mám pojmenovat? Mám torčku. Tak to nějak co? Ne, torčka stačí. Torčku si mám pojmenovat, jo? Mám si tu hlínu pojmenovat torčka, jo? Ne, jo, to torčka, to bude vtipný. Okay. Jo, já si myslím, že torčka okay. Je nejlepší. Počkej, ještě to napíšu mýme. Počkej, proč mi do toho nejde psát do prdele? Ono mi do toho nejde psát. Dobrý, tak to zabiju normálně. Vyborně! Au. Let's go, kam. Padla hlava. Reálně? Really padla hlava? Ona spadla do toho portálu. Ne, je tady, je tady. Kamo, Májška, kamo, prosím, vemte jí někdo, na koho se můžu spolehnout. Já nevím, jestli je dobrý nápad mi to dávat. Já bych to dal někomu, na koho se můžu spolehnout, že to nestratí, víš, že s tím nechcípne. A já to rozhodně nejsem, takže to dej třeba Krajovi. Ne, takhle, ještě níž a dej tam torč. Dej to, prosím, Vajíčko. Prosím tě, jo, Atlantis, dej to Krajovi nebo Ješkovi, protože na sebe se fakt nemůžu spolehnout, že s tím nechci pnout. Dej mi Vajíčko. Ješku, ten portál další nebo ti se to jedná? Ježku, Ježek, Ježku tady. Ježku, no, aha. Ty Vajíčko má spíš Enderman, hej, to pravdě. Dej mi to Vajíčko. Jo, ukáž? Polož to na zem. Ne, tak ale... A za, položil kamo, zem za co jste dostal? Nepokladej to na zem, Tomáš. Ješku, pojď sem. No. Nepokladej to na zem, ale. Za co jste dostal ty achievementy? Za to vejce. To vejce. Aha. Kde je ta hlava? Kdo má tu hlavu toho draka? Ježek. Můžu to vajíčko ještě teda, abych měl taky ten achievement. Tady. Kdybych taky teda ten achievement vzal. Tady za to jo. Jo, dobrý. Můžu podělat to hlavu? Jo. Ale na to vajíčko musíme udělat speciální místo. Hoď jako. Mi to krajovi. Však... Vlastně jenom těch vajíc může být víc, že? Však to mé... To vajíčko dáme na spawn, ne? Já vidím ten portál. Proč nepůjdu říkat Enderperlu? Vlastně to bylo riskantní trošku. Nepůjdeme do NCT? Nice. Jo, ale já si vezmu perlu do toho portálu. Čekaj, já si ještě vypiju soufol. Máte někdo perlu? Mě se nechce zabít Enderman, on zabije mě. Mám poslední chleba a pak mám sušenku. Ježku, dáš mi posídlo. Kámo, já nemám, já mám... Má někdo perlu navíc? Já mám, Deseš. Já ti hodím. Já jsem dole. Nahoru, kdyby na začátku... Kraj, mě taky můžeš chodit, dík. Nahoře je perla. Jo, díky. Neptune, tady je perla. Já už mám. Já se bojím, kde spadnu, ty vole. Já taky, kámo. A když tak máte nějak jídlo? Že bych někoho zhodil vyloženě, jenom prostě... Kámo, kam to mám hodit, ať to nechodí nějak blbě. Kámo, já doufám, že to nepřestřelím, ale ten portál. Já si to mám hodit perlu, jo?
Jo. Kdybych neměl slowfalling, jsem mrtvej. Mějte slowfalling, vyplatí se to. Nedal, jsou to, jo, jsou to netrafí. Cítím nervozitu jako prase, že to netrefím. Jsem tu? Ne, i kdybych to netrefil, tak ono by se to netrefil. Nemá někdo perlu navíc? Goky, nemáš perlu navíc? Netrefil! Takže hej, Elix, když tak se zabij nějaký endermany. Ale mě se už nechce jít dolů. A máte když tak nějaký jídlo? Já jsem právě dojedl svůj poslední chleba, ale nemám jídlo. Hej, tak já jsem na trajskou cestu, tak pojď za mnou. Já radši do chatu napíšu radši souřadky, yes. Jo, aby jsme se... Jo. Mě čekám. To je chytrý jako, to je chytrý no. A možná i screen těch souřadek by bylo dobrý, kdyby se... Dočistím za mnou, nice. Já jdu za Jiškem, To máš tu cestu. Po té cestě jsme šli. Nedrak cestu. No a to jsou tyhle ty velké píčoviny. To tě portuje, to můžeš sežrat. Musou ty chorusky. To je jídlo, jo? No to tě portuje. Jo, počkej, tak to žrát nebudu. Co? No tak to můžeš zkusit, to tě portne jako kousek. Doufám, že... No to vyplatí, když se spaneš do hlavy, tak to můžeš jít tam lidi trápit do hlavy. Jo, tak... To je výhodný, to je pohoda, ale musím mít hangre jako menší. Pokud běží na hlavkem, jako krás. Ty to můžeš jíst, i když máš full. A čím se to těží? Krumpáčem, okej. Okay. Dobrá, já to zkusím, mám 27, okej, okay, zkusím to. Jo, trošku to. Já jdu speedbridgeovat na dvojdem. Tak, no jo, tak to ti docela, jako to si docela věří. Ne, asi. Jak mi bych zkusil zabít nějaké endermany, protože... Jsem slyšel, že dávají dost XPček. Tak je zabil, kamo, já bych mohl. Já pustil šip. Hej, já zítra nebo i dneska udělám XP farbu. Enderman a bude free. Jo, můžu si... Dobrý, free bude, výborně. Tak to si do ní rád zajdu, protože já mám hrozně málo XPček. Výborně. Ty vole, Gifo, ty jsi mi vzal ty XPčka. Sorry, jako. To vy jste tam spolu všichni. A je, a dej jich po mně trošičku víc, to jsem asi tak trošku nechtěl, jakoby. To je dobrý nápad možná být tady, že jo, to mě nenapadlo. Pode mnou zmizel. Já si myslím, že máme trošku větší problém. Ajaj. Tak to je dobrý, to asi není, hadám, nejlepší úplně. Má někdo TNTčko? No to nevím, jestli je dobrý nápad. Jo, zabijeme rovno až sami sebe, že jo. No ne asi. Já jsem se portnul! Já jsem debil! Kámo, tak to nevymyslíš, protože jsem měla málo hangru, tak já debil jsem... Ještě, dáváme to! Ne, jdou na mě dva endermeni. Jdou na tebe dva endermeni, no tak to máš ještě dobrý, Goky! No, jako nic mi neumírají, až na videu uvidíš, kolik jich šlo po nás, tak se z toho zesere. Kamo, nebude nejlepší nápad se nápad se prokopat pryč. Oni se teleportnou za tebou, ale... Já mám dvě hápka. Jako můžeme se dohodnout teleportnout se na jedno místo a doufat se, že se nic nestane. Ne, kamo, to nebude dobrý nápad. Nejlepší nápad jich bude chvilka si nahitovat. Jo, já jsem se tu zakopal a věřím v to, že se tu žádnej neportne, to bude asi fajn. Ale jako celkem se to laguje, celkem jo, já si asi snížím čanky. A vlastně, když je chvilku necháš, tak oni tě nechají. Kamo, já mám tu rybelku. No, jako asi. Ne, já jsem si myslel, jak to bude v chillu, ne, já jsem si říkal, jak to bude v chillu, ale ono to úplně v chillu není, když vylezeš. Pojďme zkusit zabít týchto, co tu jsou ještě. Já si myslím, že se tady naspawnuje, je víc, jakoby. Mám pocit takový, že jsme do nich neměli jebat. Já taky, no. Já jsem našel nejmenší. Po mně už nikdo nejde. Už nikdo nejde. A ty seš kde, Toma? Tam mal, já vám pošlu fotku. Po mně už nikdo nejde. Kamo, okej, Gifo, budeme muset asi chvíli počkat. A tady je zabijte, tady v té díře, to je lepší. Fakt? Ne, netěž to tu ty kokos. Díře, to je lepší. Ano, jsem to řekla třeba už třikrát, ale... Díky. Neptun, pojď nahoru, fotíte se. Proč mě hejtuješ? Já jsem říkala, že to byl Enderman. Podívejte se na mě, úsměv. Zdravíš, že se na tebe podíváme, máš tam plno Endermanů. Oh, já byl půl bloku od Voidu. Calculated. Já jsem to věděl. Jak vám to jde, čověče? Moje výpočty jsou mega dobrý. Já jsem maybe kouknu Kámo, jak když se koukneš F5, tak je tady zase plno. Já tady asi budu a budu čekat F5, než jich tady moc nebude. Gifo, v moment, kdy seš tady ty... A takhle Neptun čekal až do zítra. Mm.
si můžu vlastně zoomnout. Počkej, Big Brain, já to zkusím. Big Brain, já to zkusím lívnout a zase se napojit, třeba to pomůže. Já jsem našel, já jsem ji našel. Nevím, jestli s lodí, ale našel jsem. Really? Jo? Je velká věc. Našel jsem z lodí, našel jsem z lodí. Yes, yes, já jsem takovej Big Brain. Kámo, ono to stačilo lívnout a už po mně nejdou. Já jsem našel cestu, kterou si šel asi, kámo. Kde, kudy to má, prosím, protože já fakt jakoby... Kamo, yes, mám tady něco z červeného, ale není to dostavěný. Já jsem taky... To už se bude sportovat, to už se bude sportovat. Aha. Jo, vidím tě. A já se budu muset dostavět. Kamo, ne, budeš si muset portovat. Já nemám... Já si nevěřím, ale total. Ale, okej, okay. Mám 4 enderpearly. Prosím. Jinak já nám prosím, jak chcete jít, protože stejně už to tady je to docela. To jo, čus. Já si asi, jestli se mám hodně portovat teda, což asi Amo. Předpokládám, možná bych zabil pár endermenů, ale trošku se toho bojím, jakoby. Amo, než jsi tady přišel, tak tady bylo doslova pusto. Ty jsi tady objevil a je tady zase, vole, 50 endermenů, jak je to možný? Netuším. Port, pojď, prosím. Výborně. Já. Wait, já se jenom najím a to není dobrý žrat úplně na té cestě, víš co? Počkej, tak já jdu první, teda. Tentokrát, bo nechci, aby jsme se tam mačkali, protože... Jasný. Už nemám blok. Wait, já to dostavím klidně, dobrý. Já se možná dám své věci do té do Ender České a zabiju se. Bacha, to je ostrůvek malý jenom, jo? Já už mám to, co prostě slyšel. Kamo, mě nějakej zmrt hodil dolů. What the fuck? Jaký zmrt, kamo, já už jsem byl dávno pryč. Co to bylo? Kamo, vysvětlete mi. Jo, kamo, to je ten malý zmrt. Kamo, od kdy je v Minecraftu nějaká fialová silverfishka, která žije v Endu? Jo, to kdy... To si děláš prdel, takže já přišel o svý full dia. Házíš moc perly, tak on se potom může... Čaute. Čau. Přišla si o to, že Neptun umřel ve Voidu. Co? Mě tam zhodila ta fialová... Kamo, já jsem chtěl postavit cestu, ona reálně, kdybych poslechl Toma a portnul se, tak se mi nic nestane. Ale já jsem stavil cestu a zhodila mě nějaká fialová... Ano, nějaká fialová silverfishka. V životě jsem to neviděl, doteď jsem neviděl, že to v té hře je. To je Bob od Gamera. Jo, to je, když hodně perl, to můžeš spawnout, když... Kamo, já vím, že pro vás je full day úplný perl, hovno, hodně. Protože vy to tryhardíte jako prase. Ale já jsem měl 27, no, já jsem měl 27 dia. Mně v Česce zbyly 3 dia. Já buď půjdu branch minit, nebo si to koupím, ale jakoby hodně se mi nechce. Protože reálně jsem si to full dia. To máš na to, že máš netheritovej meč, což byla moje jediná netheritová věc. Tak já jsem si to vycraftil všechno pro dnešek, proto, protože jdeme do endu. Já jsem do té doby neměl ani brnění žádné. Já jsem věděl, že když... Nešel někdo Kámo, řekněte mi, proč jste mi nikdo neřekli, že něco takového existuje. Reálně jsem o tom v životě... Já jsem na to úplně zapomněl, kámo, že to existuje vůbec.
A já jsem to třeba v životě neviděl. Nenapadlo, že tě to zabije. V životě jsem to... Kamo, ale řekni mi, jaká je šance, že mě te, že to zmrda objevím v moment, kdy stavím cestu přes Vojt. Most.